kolik vidím, taktika a mám držou kal. Taktika je klisna plemene Český nepodlivý, rozená v roce 2007, Volka Sirius, matka po Andrea Moce. Martin Šoupal, který startoval i před řádově měsícem ve Zdukovicích, potom na Štírově a přijal pozvání sem do Opavy, aby si užil další pohádný meeting. Dvojice v cíli, beztrestný bod na překážkách, ale časem 83.40. A to znamená, že mají na svém kontě dva trestné body. Konnou mince, tady Vaholíková, to je třetí startující dvojice, reprezentují ho.